Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem z Stranded Deep. My připlouváme zpátky. To byl žralok někde. Asi už odplul. Připlouváme zpátky na náš ostrůvek. Tamhle, ten je... Který byl blízko? Tenhle byl blízko, ne? Máte pocit? No, jedno. Máme to tady. S trochou kamení, tak slez. Pojď, vytáhnem to, ach. Hodíme tam zpátky to pádlo, výborně. Tak, přivezli jsme si nějaký šutříky, ještě jsem tam našel jeden, já jsem vás nechtěl otravovat tou dlouhou nudnou cestou, protože jsem tušil, co se stane, a ono se to taky stalo. Připlul jsem totiž na špatný ostrov, poprvý, takže jsem pak musel štěplout znova. Což mě moc nepotěšilo. Teďka otázka vlastně, proč jsme tam pluli. Už si to nepamatuju. Co jsem vůbec vlastně chtěl s těma šutrama dělat. A to kdybych já si tak pamatoval, co? No. Tak, máme tady pěknou dávku šutru a já myslím, že sekeru máme, ale jak si tady pokácíme si tady ještě tohle z toho. Au, to bylo nějaký rychlý. Dobrý, proč je z tohohle trunk, proč to už není log? Vždycky to kácení má takový tři fáze. No, teď je z toho log, teď to zase budu kácet a budou z toho ty jednotlivý klacky. Jo. Tak, tady hezky zpracujeme, ať tady máme trochu místa, hlavně tady máme nějaký další materiál, ze kterého budeme moci něco stavět, protože by to chtělo dokončit tuhle tu chajtku. Dáme si tady asi nějakou... Tohle si vezmeme. Všechno si to vezmeme, dáme to sem, protože když chcete postavit něco v rámci toho vašeho obydlí, tak potřebujete mít... potřebujete... Hele, máme tady, oni už přidali konečně... zeď s oknem, tak si uděláme zeď s oknem. Musíte to mít blízko toho stavení. Pokud to nebude blízko toho stavení, tak se vám to nepostaví. Dobrý, tak to jsme si postavili zatím všechno. Ne, můžeme pokácet nějaký další stromy, tady tyhle ty vypadají, že jsou k tomu docela vhodný. Bych chtěl, aby to spadlo někam jinam. Tak. Už to vypadá, že se to kácí z tamtý strany. To nic nedělalo. Tak spadne to? Super. Tak jo, tak to odtáhneme. To jo, se divím, že jsem takový silák. Jsem pomalu jak Arnold Schwarzenegger v komandu. Tady si vezmeme ten klacek. Táhneme celý strom sami. Budeme muset ale založit tady ohníček. No, možná nám bude muset ještě pokácet, vytvořit ještě nějaký klacek, aby nám to vydrželo celou noc. Tak. A už možná vím, proč jsme chtěli ty šutry, ne? Na sekeru, ale sekeru jsme si tu udělali teda tam. Ale začíná tady být docela tma. Přestávám vidět, tak to zapálíme. A pak si tam přiložíme ještě. Myslím, že se nic neděje. Tak, je dobrý teda, že tyhle ty materiály a ty věci si vlastně pamatujou, já už nemůžu přiložit, aha, že si pamatujou, kolikrát se do nich třískl třeba tou sekerou nebo takhle, že člověk zase, když to přeruší, to kácení nebo podobné věci, tak že to nemusí dělat od začátku, ale že třeba když taky pocit potřebujete jich to 7x, 8x třísknout, tak když do toho třísknete 7x, tak vrátíte se, jak jsme se teďka vrátili,
a třísknete do toho po 8, tak ono se to rozpadne, což je docela fajn. Aspoň, že tak. Protože to by bylo fakt ještě nudnější, než teďka je to kraftění. A vůbec v těch hrách to kraftění je takový... nevím, je to moc zdlouhavý. Přestává mě to pomalu bavit, jak furt vycházejí samý tyhle ty survival games a o přežití a kraftění a všude musíte něco sbírat, těžit, lovit a vyrábět. Máte milion receptů na to, teď samozřejmě nic si nepamatujete, musíte chodit na nějaký weby, kde jsou všechny ty recepty uložený. A začal s tím Minecraft a nechci... Všichni pak na tom jeli dál. Tak, uděláme si zase... On to nás vyjde úplně na stejno, co? Jasně, no. Tak si uděláme další tady s vokínkem. Si uděláme s vokínkem tady. Tady nemůžeme. Můžeme. Tak si uděláme tady a tady si uděláme plnou. Nebo si uděláme tady všude s vokínkem, tady si uděláme plnou a pak tam taky plnou. Tak jo, tak si tady uděláme všude s vokínkem. Nemůžu už, jo. Tak co nám chybí? Asi ty, jo, ne. Počkej, jak to, že nám něco chybí? Teď máme... Tři ty, ne. Tři palmové listy. A potřebujeme jenom dva? Ne. Co to je? Já myslím, že potřebujeme jenom dva. Zajímavé. Ale ono by to taky chtělo se trošku najíst, jo. To určitě asi. Co tady máme? Tohle zahodíme zatím. Máme tady vodu? Já to musím vzít, co? Tak. Tak. Jo, vidíte to. Já jsem to trošku pokazil. No. Já jsem se napil slaný vody. To není dobrý. To jako vůbec není dobrý. Já myslel, že... Ona se dá převařit. Proč ji nemůžu jako zachytnout tady za něco? No takhle jsem to celý vylil, že jo? No, to je na prd. Musíme ještě nějak vymyslet, jak se tohle vůbec dělá. Pak další věc, budeme muset začít si připravovat ten náš... Protože si můžete postavit takový raft, takový vor a na to si dát motor. A omezíme vlastně tím to pitomý pádlování, což mě opravdu nebaví. A zatím máme teda jenom ten engine a potřebujeme ještě další dvě součástky. Počkej, to musí... Jo, takhle to je. Super. Vidíte to? Tak to můžeme zkusit i s tím kýblem. Hele, ona tam je zpátky ta voda. Můžeme tam dát druhýho kraba. Nemůžeme, co? Tohle to je... Ten ještě není uvařený. A tak to se nám tam teda nepovedlo dát. Tak ho necháme tady na kameni. Ne, no, necháme. Kameny jsou taky průchozí, no. A tu postel tady máme? Tu máme, že jo? Dobrý, super. Tak, co potřebujeme dál? Potřebujeme dál pokácet zase něco. Jo, počkej. Jo, vlastně to už jsem pokácel. No tak nic, tak jdeme dál. Tady je další stromeček, tak ten zase pokácíme. Potřebujeme dostavit to obydlí, takže vlastně, ale kokosáci. Nejbližší plán je v podstatě takovej, dostavět si to tady. A zase jet prozkoumávat další ostrovy. Protože právě tím prozkoumáváním, hele, jídlo hotový, super. Protože tím tím prozkoumáváním vlastně získáváte ty věci, které jsou potřeba na postavení toho voru a s tím motorem. Ale jsme našli tady ten
motor a ještě jsou tam čtyři, vlastně co tam je, nějaký karburátor myslím, že je, a ještě nějaký dvě věci, které si nepamatuju, ale myslím, že ho poznáme, až je, ale my si to přitáhneme blíž, ať je to, ať se to rozpadne rovnou tady a nemusíme to celý takhle přinášet, myslím, že lepší. Akorát takový pocit, že teďka to tak vylítne, ty věci, jak se tam, ne, dobrý, nevylítlo to úplně, nějak extrémně. Super, další jídlo hotový. Tak, napapáme se. To fakt vzali, ten zvuk vzali z toho, když... Jo, zkusíme tu vodu, zkusíme tu vodu. Jop, dobrý. Tak, kladivo. To můžu, normální zeď. Normální zeď dáme sem teda. Tak, bum ho. Co můžu ještě postavit? Druhou střechu, tu potřebujeme. Bum ho. No, už se to začíná rýsovat. Potřebujeme ještě schody, které nevím, jak uděláme. A začíná pršet. A... No, ještě, že jsme si to tady teda dostavili. Sice myslím, že skrz tohle nám trochu prší. Skrz tohle nám bude asi trošku pršet, ale... Ale dobrý, no, tak aspoň jsme trošku suchu, no. ta voda je co, jako? Ještě ne? Tak dobrý, no. Tak, máme tady další krabiny nějaký, brambory, konzervu fazolí. No. Možná jste si všimli, že to vypadá trošku líp ta hra, ale mně, že se to tolik neseká, že to je plynulejší, uvěď tím, že mám nový počítač, takže budu moct přinášet trošku kvalitnější záběry, kvalitnější videa. A hlavně to bude všechno takový plynulejší, hezčí a já myslím, že i pro vás, nejen pro mě, to bude daleko příjemnější zážitek z těch videí. Tak, co ta voda? Ta voda furt nic, co? Vůbec nevím. Akorát ty bláho, jako tady je totální tma. Já vím, že ty videa, oni se trošku stmavujou ještě v tom, na tom YouTube, jo? Že se to, jak se to převádí jednak, to je jedna věc, a jak se to nahrává na YouTube, tak ten formát, kterým to nahrávám, nevím proč, nevím z jakého důvodu, tak on to ještě, se to stmaví po nahrání na YouTube. Já se to snažím kompenzovat se světlením přímo při renderování, ale nevím, jestli to úplně dostačující, mám nějaký pocit, že jo, no tak uvidíte, jestli tady budete mít úplně jenom černou tmu, anebo jestli něco uvidíte. Tak, hele, nemáme zase tolik času, abychom se tady skovávali pod střechu jen tak. Ono za stolik neprší, no. No, prší, no, ale co se dá dělat? Se dá dělat, tak zmokneme trošku. Barně, ještě pokácíme tohle sto. No spíš zpracujeme. Budeme potřebovat nějaký ty... Ale tady jsou ty kokosy, tak ty vezmeme. Ty rostlinky na ty provazy. Tamhle jsou. Mě. Tak, tady by měla být někde ještě jedna. Možná tady je i keř s bramborama někde. Ale jídla máme zatím teda jako dost. To si říkám, že nám nějakou zase dobu vystačí. Ba někde, kde to bylo, sakra? Tady byla někde ještě jedna. Tady může být jenom jedna. To je hloupost. Ale tady máme tyhle dvě.
No, tak už se nám zase vyjasnilo. To je krása. Co ta voda? Už se můžu napít? Jo, ono to funguje. Ono to fakt funguje. Akorát ono to jako si vůbec neřekne, no. Jestli teda... se to změnilo nějak. Ani to necinkne, což mě trošku štve. Ale tady je ta druhá rostlina. Tak, to taky tady pokácíme, sebereme. Uvidíme, co z toho budeme moc postavit. Já vím, že teďka přidali nedávno v nějakým peči možnost stavět ty pasti na ryby, takže to by mohlo být taky zajímavý. Hele, to máme věcí. Dveře, schody, výborně. Takže na schody 4 klacky, 2 lana. No, to si stejně nikdy nebudu pamatovat. Ale já potřebuju tady. A nemůžu. Aha, tím to zruším. Dobrý. Steps. Takhle. No, to je takhle. Takhle. Tady to někde. Ono mi to někde vzalo, ne? Jo, tam byl kousek. Kousek modrej. Šup. Já tě vidím. No, to tam problikává. Ty bláho. Jak já postavím schody? Já je nepostavím. Ono to nechce stavit schody, ono to chce stavit schody tady. Tam jsou schody k ničemu. Tam jsou schody ale úplně k ničemu. Krát si tam bourám, ale já... Ty, já můžu postavit jako i dvou patro. To asi ne. Nic, schody nepostavíme asi. To je nemilé. To je ale nemilé. Postavíme teda... zeď... s oknem. Co? Jo, zeď s oknem. Proč bez okna, že jo? Aspoň máme hezký výhled, tak. Hele, tohle to, dá se to zbourat? Co? Dá se to zbourat? Co si to postavit takhle z boku teda? Jo, akorát já jsem teda o to úplně přišel, co? Výborně, tak počkat, co můžeme všechno postavit? Sekeru, nůž, kladivo, kopí, ten ohniště a tu rybí past. Dva kameny, dvě lana a 4 klacky. Tak, máme rybí past. A co já vím, tak se tam dává nějaká návnada. A měl by tam jít snad i jako krab na rybu, past. Počka, krabe, kde máme nějakýho kraba? Vždycky jich je milion, když je nepotřebuju. A když člověk nějakýho potřebuje, tak jsou všichni zalezlí. Hele, a ne, zapalovač. Sorry kámo, ale budeme experimentovat s naší, no tady je zrovna krab. Budeme experimentovat s naší pastí. Tak, je tam krab. A my to dáme takhle jako do vody jenom? No, to ses nějak zakuckal, chlapi. No, nevím, jestli to funguje takhle. Možná jo? Možná jo, kdo ví? Ježíš, já jsem ho sežral. To jsem se uklik. Ne, já jsem otrávený. Bliu, ne. Ach jo.
Člověk se uklikne a hnedka je otrávený. Co to máme za dramatickou hudbu? No. Žralok, že by? Ne, to bylo jenom tjunk. Co můžeme postavit dál? Asi nic, co? Support, steps, support, support je jenom tohle, co? Potřebuji teda ty dveře, no to budeme potřebovat víc klacků. Hele, máme tady kraba, krab ale není upečený, tak to si budeme muset nechat zatím zajít chuť. Budeme muset něco pokácet. Ale budeme muset taky zajet to, zajet na nějaký nový ostrov. Kde já mám ten člun tady. Teďka já jsem byl. To je odkud já jsem přijel, odsaď, že jo? Myslím, že odsaď. Takže pojedeme tam asi. A nebo tam jsem teďka byl. Ty bláho. Tady prostě fakt, jak není mapa v té hře, tak to je člověk ztracený, no. To nevadí, každopádně pro tuhle epizodu je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, že jste zase sledovali mé tady živoření ve Stranded Deep, kdy jsme se pokusili dostavit trochu naši chajtku, ale zjistili jsme, že se schodama bude nějaký problém. A zkoušíme naši rybí past tady, tak se podíváme, jestli se nám tam něco, jako, co? Ne. Dobrý, tak my se zase uvidíme příště u Stranded Deep. A sakra žralok. A snad se dostaneme, ne snad, ale určitě se dostaneme na nový ostrov. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a budu se zase těšit na příště. Tak čau.